Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 9, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 40 a zároveň menší než 50. Vybarvěte žlutě. Tak, ale tady, když se dívám na ty příklady, tak teď se ukáže, kdo jak opravdu umí počítat. Tak, v prvním řádku budu psát dílčí výsledky.

Mínus 9 49. Tak, a teď ještě těžší, možná, že ještě trochu zpomalím, ale už to tam psát nebudu. 52 8, 44, mírus 6. 308.

Tak teď tu druhou část. Větší než 40 a menší než 50. Tak, co leží uprostřed? Je tam a zároveň. Tak, vezmu si žlutou. 38 ne, 38 ne, 39 ne, 49 ano. 49. Znova ano. A 44. Ano. Tak a protože jsem tady udělal trošku chybu, ale tu jsem potom opravil při diktování, tak se pro jistotu podíváme ještě na řešení. 38, 38, 39, 49, 49, Výborně. Takže to máme. Viděli jste chvíli i výsledky tady, ale vy se do toho puste. A pokud jste mě úplně zase tak nestíhali, počítáte pomaleji, nevadí, Hlavně, když je dobrý výsledek, ale zrychlovat byste se do budoucnosti mohli.